Tak jo, měsíc a půl od vlastně našeho natáčení zhruba. Měsíc a půl od tradičního měsíčního podcastu. A tak mezi tím Vánoce a Nový rok a tak dál, takže tam ta prodleva je jasná. Nicméně za měsíc a půl se toho událo hodně u vás obou. A vlastně jako u nás jako celkově. A dneska jsme na vás dvě, já jsem ráda, že tu nejsem sama, máme tady ještě Věrku. Hosta. No tak když jako mluvíme o tom, že se to událo hodně, že jo, tak je tady o jednoho víc. Ano, a to je minimální změna, minimální změna. A není to jen tak, že jo, protože jako Věra není jako my, žádný začáteční. Takže jsme tady v podcastu a budu makléř. S opravdovým profíkem. A s opravdovým profíkem, že jo. Což teda, počkej, Ivana je taky přece profík. No je, ale ještě. No. Děkuji, že jste mě přizvali. Doufám, že budu nějakým přínosem. No. Váš podcast. A neudělali jste náhodou dneska zkoušky? No jo i ne. No jo i ne, já jsem teda zkoušky nedělal, ale Kuba, já myslím, udělal. Jo, tak takže jako... gratulujeme. Díky. Gratulace. Díky, jsi oficiálně realitní profesionál. A dneska vlastně po tom skončení jsme tam měli takovou ještě promluvu s naší lektorkou Petrou. A já popravdě musím říct, že se úplně necítím jako profesionál, nebo jako jo, splníš nějaký papír, prostě něco máš nějaký štempel, ale profesionál z tebe udělá jenom čas. Že jo, Věro? Že jsme si zažili vlastně do té doby, protože Věra je tady jako matadorkou kanceláře a má to opravdu hodně a nikdy to fakt jako nedává, tak se rozhodla, že třeba některé věci svěří nám. Mě mimo jiné svěřila třeba jako pronájem jednoho jeho menšího bytu. Jo, tak to byla pro mě zajímavá zkušenost. No. Řekněme vlastně, ty už to děláš 15 let? 16? 16 let, OK. Jak to, že pořád ještě řešíš jako ty pronájem? No, protože to jsou většinou byty mých klientů. A já, když jsem začínala a dostala jsem ty nájmy, tak jsem za ně byla šťastná, protože to byly rychlé peníze. A přišlo mi blbý, nebo takový, jako, nepřišlo mi dobrý, když mi teď volají, že mají zase nějaký byt prázdný, abych ho pronajala, abych jim řekla, ale já už nájmy nedělám. Takže a většinou ty nájmy, já si ty lidi prolustruju přes telefon, takže to není tak těžká práce. Jo, ten první výběr si udělám přes telefon, dám si prohlídky po 4 hodině a většinou to za jeden termín, za jedny ty prohlídky mám pronajat. Já jsem si to napsal, ty otázky, které ty se běžně jako ptáš, že těch lidí, protože to tady vidím na první dobrou, prostě kde to tam sází, když někdo zavolá. Tak jsem si to napsal a samotnému musím říct, že to jako nebylo pro mě vždycky jednoduchý, protože vlastně když člověk chce fungovat efektivně a šetřit svůj čas a šetřit prostě čas svého zákazníka, že jo, tak to tam jako musíš sypat, jo, že jo? Takže to jsou ty základní otázky, které ty se ptáš. No, jasný. Jako mám tě říct? No, jasný. Je to tajný? Počkej, je to tajný? Prostě majitelé mi dají požadavky a já je musím akceptovat. Nemůžu říct, vy jste sice řekl, že nechcete tuto a tuto, ale tady to takhle je. To je blbý. Prostě od každého majitele mám seznam věcí, které chtějí a které nechtějí. Takže to musím akceptovat a toho se držím. No, takže když je to garzonka a volá mi paní, že tam chce bydlet s manželem a s jeho bratrem a s jeho přítelkyní, tak řeknu, helejte, ten byt je jenom pro jednu osobu nebo pro 2 osoby. Nemůžu je tam vzít, jo, je to nesmysl. Takže tohle vždycky, když si podepíšeš zprostředkovatelskou smlouvu, tak je dobrý se o tom s tím majitelem promluvit a podle toho potom jedeš. Já bych se možná ještě vrátila jako k jedné věci, která je docela podle mého jako podstatná pro vlastně jako práci realitního makléře. A to je to, že Věra vlastně neodmítá svoje klienty. A ona je prostě, ten biznes je vztahový. Což znamená, ona 1, 2krát řekne tomu svému klientovi, ne, já už pronájmy nedělám. Ale po 3. ten člověk bude potřebovat řešit prodej nějaké nemovitosti. 2krát... Já jsem prakticky nikdy neřekla, že to neudělám. Odmítám věci, které jsou moc daleko, ale to vemu a dám to nějakému kolegovi z Remaxu. Ale abych řekla, že to dělat nebudu, to se mi snad asi nestalo. Naopak, mrzelo mi někdy, že se mi ten klient, že prostě jsme si nesedli, ale stejně jsem do toho šla. A pak mi to zpětně mrzelo, že jsem to měla odmítnout, že jsem měla dát na nějakou svoji intuici, ale
Tak, no. To se mimochodem jako taky jako z praxe, co jsme řešili s tou Petrou na školení, tak jako říkala různý příběhy, že většinou ta první intuice je ta správná a někdy se může stát, že vlastně všechno, že pro toho člověka se úplně roztrháme, že uděláme první a poslední a on 3 dny prostě před podpisem smlouvy řekne, že do toho nejde třeba z nějakého důvodu. Jo. A mezi tím už se třeba hnula zástava, že jo, na katastru a tak dále prostě, no. Já si třeba říkám, že dokážu víc každým a i když je mi ten člověk nějakým způsobem mi nesedí, tak si říkám, ne, já s ním jdu, dokážu to. A většinou to tak dopadne, jo, že to dopadne jako dobře. Ale stalo se mi už, že mi něco říkalo, nedělej to prostě, protože to byl přesně člověk, který chtěl rozkrájíte se pro mě na kousičky, ale budu dělat všechno pro to, abych vám nezaplatil, abych vám to znepříjemnil a realitáci jsou vlastně zloději a tak dále. To taky možná vystříhne. Jo, ráda slovo ťák. A počítáš si finančně, jestli se ti to vyplatí, ten daný obchod? Když jsem počítala, tak třeba když jsem prodávala nějakou garáž, kde nemůžeš říct jakoby minimální provizi, takže tam to bylo za náklady kolikrát, ale zase se to několikanásobně vrátilo při nějakým větším obchodě, takže to jsem neřešila. Možná děkuji. No, když mluvíš o tom jako začátku, že najednou se to jako nabalilo, ono to jako není najednou jen tak, že jo? No, tak. Jo, protože samozřejmě jsme se učili různý metody, dokonce v průběhu těch školení jsme třeba dělali naživo cold calling, normálně při online vlastně školení a tak dále. A po hodně dlouhý době jsem něco taky vůbec dělal, jo? A potom samozřejmě jsou ještě jiný nástroje, jako třeba letáky, že jo? Jako jsou plachty, jako jsou reklamy, které samozřejmě ještě s tím jsou spojený nějaký výdaje a tak dále, jo? Takže ty, když mluvíš o tom, že se to nabalovalo, tak to ale není otázkou týdne, ani měsíce. No jasný. No. Jo, když jsem začínala, tak jsem si nemohla dovolit velkou reklamu, teďkon už jako můžu, jo. Ale něco jsem dělala, vždycky jsem dělala takovou reklamu, která mě prostě nezrujnuje, jo. Vím, že první reklamy letáčky, vizitky, všude jsem nosila vizitky. A to fungovalo? To víš, jo, byla na mě milá prodavačka, se řekla, vy jste taková ochotná a to už se dneska nestává, kdybyste něco potřebovala, dala jsem mi vizitku. Yeah. A nebo auto. Auto mi udělalo největší službu. Protože nenuceně každému říkám, co dělám. A několikrát se mi stalo, trenér syna na fotbale chtěl pozemky, potom, když dcera chodila do školky, tak paní z jídelny chtěla něco. No, jak se na tom, nebo jak vlastně funguje ten trh tady z hlediska toho, jako prodávám a versus jako poptávám? Jo, jak často tě třeba někdo osloví, chce něco koupit? No, jako oslovujou. Ale většinou ne vždycky se to potká, protože když za mnou přijdou, že chtějí něco koupit, tak chtějí koupit za co nejmíň. A když za mnou přijde někdo, kdo chce prodat, tak chce prodat za co nejvíc. Takže ne vždycky se to potká. A zasmluvňuješ ty poptávky třeba nebo ne? Jako taky nás učili zasmluvnit, domluvit si provizi, ale tady lidi nejsou zvyklí za to platit. Jako udělala jsem pár obchodů, že jsme byli domluvení a dopadlo to, ale většinou pak řeknou, jsou to lidi, kteří třeba nemají čas, jo, kteří opravdu tu službu chtějí a nemají na to čas, tak jo, ale potom jsou lidi, kteří by to chtěli, jako abych jako jim hledala, ale když jim vysvětlím, že by za to měli zaplatit, tak to se jim nechce. Jo? To jsou vlastně ty lidi, kteří by stejně hledali sami. Takže, ale jako ve světě to je, že každá strana má svýho makléře. Tady moc jakoby na ty poptávky ty makléři, ty klienti nechtějí platit. Ještě další věc, když se odkážu na ten kurz profesionála, tak tam třeba nás jako hodně hnali do toho, že když pronajímáte, tak provizi by měl vždycky platit pronajímatel, protože to je člověk, kterýmu poskytujete tu službu. My jsme se na to téma vlastně bavili s Ivanou, že ale zvyk je jiný. Zvyk je takový, že to vždycky platí nájemník. Jo? A my jsme tam na to měli prostě součástí toho systému, jako jak to vysvětlovat tomu majiteli té nemovitosti a tak dále. A s Ivanou jsem to nakous to téma, ona říkala, hele, podle mě 80% těch lidí by odešlo někam jinam, kde prostě se to bude dělat tak, jak se to dělalo doteďka. Jaký ty máš na tom? Zase, když mám klienta, který má třeba 200 bytů, tak je, jako po ním nemůžu chtít provizi, že? Tak je to naopak pro mě čest, že mi to pořád dává. Jo? A je pravda, že tuto se mění několikrát. Jo? Když jsem začínala, tak to bylo berte si z obou stran. Jo, teďkon, pak, ale je zvyk, že to platí ten nájemník. A faktem je, že jako skutečně lidi, kteří hledají nájem,
tak a když jdou do realitní kanceláře, tak oni s tím počítají, že prostě zaplatí tu provizi prostě realitní kanceláři. A navíc vlastně bavili jsme se o tom, kde jaký smluvní vztah, podepisuje se s ním rezervační dohoda. Takže jako tam to není nic jako jenom tak bez nějakého papíru, bez nějaký komunikace. Je to standard, je to zvyk, můžeme se snažit to nějakým způsobem obrátit, ale to by museli chtít všechny realitní kanceláře. No jasně. No. A to je o tom. Jo. Takže tady si myslím, že prostě jdeme nějakým zvykovým pravidlem, který prostě funguje na tom daném realitním trhu. Tak to prostě je. Když jsme ale ještě u těch pronájmů, ty jsi měl teďko taky vlastně zkušenost, co se týká pronájmu, ale vůbec jako zpracovat to. Ono je to stále ještě otevřený, nedokončený. Měl jsem komerční budovu v Klatovech, tady díky věře vlastně a dá se říct, že na ty nějaký základy jsem se naučil. Vlastně jsem si dokázal vlastně udělat celou tu prezentaci, nějaký ty návrhy, učil jsem se 3D půdorysy z vrchu, aby mi to když tak pomohlo. A zatím jako to je ještě nevyřešený, ale myslím, že do budoucna mi to dalo víc, než kolik jsem si myslel, že mi to dá. A každá nějaká věc, kterou člověk dělá nově, poprvé vlastně se dá říct, tak vždycky tě něco naučí. Vždycky. A pak už člověk to dělá rychleji a rychleji a udělá si tu nějaký ten vztah. Což si myslím, že... Ano, vypnout mobily před natáčením. Skutečně ty věci některé jsou na poprvé zdlouhavý, než člověk vyplní smlouvu, než zvládne půdorys. Teď takový ty hrátky s těma dalšíma produktama, ať už je to vlastně tvorba nějakého 3D plánku, jak by to tam, kde mohlo vypadat. Když to vidíš na videu, kde to ukazují, tak je to děsně easy, ale pak si s tím člověk hraje půl dne a je to náročný. Ale čím častěji se to bude dělat, zavádíme to do nějaké praxe, tak je to fajn. Takže souhlasím s tím, že při 10. případu obchodním, tak to už ti půjde levou zadní. Strkáš trošku do toho mikrofonu. Takže to jsou věci, které prostě budou jenom lepší a lepší. Je, Věrko, něco, co bys jim ještě takhle úplně na tom začátku doporučila? No, aby pracovali, aby se věnovali víc realitám, než nějakým jiným zbytečným aktivitám. Nějaký podcasty a takhle. Ani moc dobře kamíře. No. Myslím, že to oba dva chápeme. Já počkej, ale mě ještě, se chci vrátit zpátky k tomu 3D plánku, protože vím, že jsi nad tím tady seděl jako den třeba. No, nebo minimálně jako jednou odpoledne. A co umělá inteligence, nevytvořila by ho? Snažil jsem se pomocí všelijaký možný umělé inteligence, aby mi pomohla vytvořit 3D projekt. Jenže žádná umělá inteligence to momentálně neumí a pokud to nějak umí, tak si mi nedohledal. Určitě nějaký programátor. A jediný, co mi teda jako umělá inteligence poradila, tak to je nástroj Planner 3D, 5D, teď bych kecal. Jo, s tím pracuji. No a tam jsem se to vlastně všechno učil. No. Dal jsem si tam tu spoplatněnou verzi, kde se dá vlastně díky tomu, díky té spoplatněné verzi, tak si může člověk uspořádat a udělat lepší vizualizaci díky tomu, že si tam dá lepší stůl, nebo se to dá i vlastně vzít z webové strany. Když něco toho, tak si s tím třeba večer hraju, no. No. Taky to děláš, no, to jo. No a podle mě to, jako, mě to dalo hodně, protože učil jsem se teda 2 dny s tím, celý 2 dny. A protože jsem takový trošku perfekcionista, mám rád, když je to jako úplně tip-top. A když bych nějakou službu dělal, tak chci, aby to bylo pořádně, aby člověk nemohl přijít a říct, tohle se mi nelíbí a tohle se mi nelíbí, tohle jste udělal špatně a já sám budu mít to svědomí, že jsem to udělal se 100% jistotou a všechno správně. Teda, to zní dobře. Zní dobře. No, převést do praxe. A už to máte venku teda? Nemám to zatím venku, zatím se čeká ze strany majitele. Přesně tak. No, protože my jsme spolu řešili teď ještě jednu věc, že vlastně na kancelář přišla poptávka na prodej pozemku s nějakou zemědělskou stavbou, jo, tak Ivana to dala nám, že jo. No, tak pověz. No, tak jako pro mě jedna věc,
co mně přijde, co mě jako překvapila, že když to chceš jako dotáhnout do konce, tak to sežere nějaký čas. Není to úplně tak, jako, že to nabereš a přijdeš tam a setmu, neuděláš a druhý den prostě to máš venku a za 3 dny to prodáš. Protože, jo, ale když se podíváte třeba na Věrky recenze prostě, co má, tak četla jsi někdy nějaký skvělé, poslední doby nečetla, ty na to nemáš čas, viď? Četla. Ale Věra tam má třeba, paní Klimešová za 4 dny dokázala to, co jiný realiták nedokázal za 2,5 měsíce. Já si říkám, takže Věra to nabere a za 4 dny to prodáš, Maria, a já tady týden čekám na to, až budu cítit sluníčko, aby jsem to vůbec vyfotil. Jo. Ale zase jako vím, že když to prostě je vyfocený na sluníčku, tak je to jiný level. Jo. Dobře, ale zase když je zima a sluníčko vychází výjimečně, tak nemůžeš čekat, jo? Já jsem tam přijel neděli, no. Ty zase umíš s těma technikama, takže ty si to sluníčko tam můžeš, ty si tu modrou oblohu tam můžeš dát, nebo ne? No, když je úplně šedou, tak ne. Ale... Tak jako to nenávím. Ale no, já jsem mal jako horečku minulý týden, teoreticky už to mohlo být venku, že já jsem byl mrtvej. A v neděli ještě mi nebylo úplně fajn, jel jsem tam. Prostě to nafotit, sotva jsem udržel kameru, že jsem byl hrozně slabý. A protože jsem dělal to můj video, že jo, protože jako každá moje prezentace nemovitosti bude mít video. Hele, důležitý, ptala jsi se, co jim jako, musíš dávat čas důležitým věcem, jako nemůžeš tolik času strávit tou prezentací, chápu, nemáš tolik nemovitostí, ale musíš si určit ty priority. Jo, co je důležitější, jestli si hrát 3 dny s videem, anebo spíš hledat, komu bys to prodal. Já vím, jenže když tak někdo přijde a řekne, že chce prodat 20 milionů a já mu řeknu, takhle bude vypadat ta prezentace. Chápeš? Já to potřebuji mít. No. Jo, třeba za 2 roky si řeknu, no tak to asi dělat nebudu. Ne, je to důležitý, ale jako nesmíš s tím trávit jako víc času, než tím prodejem potom. No jasně. Tak uvidíme, třeba to dáme ven. Jako my jsme paní slíbili takové věci, jako že prostě objedeme okolní vesnici s letákama. Jo. Protože což je zase jako reklama pro mě, protože tam nacpu ten svůj ksik do té schránky, že? No jasně, tak když začínáš, máš jednu nemovitost, tak proč ne? A teď si že jich budeš mít 20. Co tím nechci říct, že když jich budeš mít hodně, že to odflikneš, to určitě ne. Ne, ale musíš si prostě určit nějak jako, aby... Což je také takový jako téma, to vlastně bylo v rámci Profíka. Kolik nemovitostí můžete reálně vlastně jako sám člověk třeba bez asistenta zvládnout? Tam bylo nějaký číslo do 15. Kolem 20 bych řekla. No. Ty možná i 30. Jako Ne, tak třeba důležitý, když se klient podívá na tvůj profil za půl roku, že tam budou jiné nemovitosti, než jo, někdo tam má třeba 100 nemovitostí, ale má tam pořád stejné věci. Jo, mění se jich třeba 5, to nestačí. To není možné stíhat, jako opravdu se o ty klienty pořádně starat. A pokud tu práci děláš, jako pořád ji děláš, já když jsem začínala, tak jsme byli na školení a tam David Krajný, majitel vlastně franšízy, chodil a říkal, já si teď to slovo nespomenu, prostě, že se musí dělat pravidelně, pořád. A když to děláš, tak oni ty nemovitosti přijdou, zobchoduješ a pořád přichází nový a jo, děláš nový, dochází starý a tak dále. Takhle by to mělo být. Ne, že někdo řekne, já přes léto nic dělat nebudu, pak to trvá, než se zase rozjede. Jo, nedovedu si to představit. Ano, dám si dovolenou, ale to všechno jde, že jo. Mám tady někoho, kdo mi pomůže, když bude něco hořet, dáš si do mailu nepřítomnost, to lidi pochopí, že seš pryč, ale jako, že bych jako nedělala opravdu nic, třeba 2 měsíce, to nevím. Jako. Ale jsou lidi, kteří to také dělají, jo? Mě třeba to nevyhovuje, třeba pořád něco dělat. Jo, tak zrovna i tohle téma bylo taky řečeno na realitní Profíkovi, že aby se lidi nezasekli a dělali furt konzistentně. Konzistentně, přesně ano. Tak. Přesně jako tak, i s těma studeným voláním, protože vlastně pro nás, jako pro nováčky, tak je to možná, pro mě, teda protože jsem mladý, tak je to jediná možnost, kde si můžu sehnat klienty, kde si jim můžu ukázat a nějakým předat něco. Ale hlavně, to budeš dělat jenom na začátku. Když to budeš dělat pravidelně, třeba jenom, já nevím, 5 telefonátů denně, ale budeš to dělat, tak za chvíli už je dělat nebudeš muset. Jo, ale pokud si řekneš, budu to dělat a neděláš to a uděláš jich 5 za měsíc, tak to nemá žádný smysl. Mě ty telefonáty strašně nebavily. Takže když jsme měli takový podobný školení tenkrát, tak jsem to dělala, abych to už pak nikdy dělat nemusela. A tady, když se takhle zeptám, když jsi na to navodila, tak jak dlouho si dělala ty studijní volání, než ti to začalo přinášet vlastně ovoce? Nevím, ale jako
dělala jsem to, když jsem někde viděla něco, já jsem to dělala i tak, že jsem viděla něco opuštěného, tak jsem si našla majitele a tenkrát byl ještě telefonní seznam, takže jsem zkusila najít číslo a taky se podařilo. Možná teď si vzpomínám, že jsem si zaplatila nějaké ty e-poptávky. Mě i teď mi každou chvíli někdo volá, nějaký ty lídy a tohleto. Jo, že mi budou posílat klienty, jako ne vždycky jsou ty lídy kvalitní, ale i tam byl nějaký zdroj. Jo. Okay, dobrý, jsem ještě neslyšel. E-poptávky. Já jsem to slyšel. No, oni jsou jako různý systémy. Určitě se na to třeba jakoby společně můžeme podívat. Protože my bychom si, co nevědět, měli ještě společně sednout a říct se vlastně ty kroky, které jako teďko byste chtěli dělat, jaký máte plány, ale jaký máte ještě případně další možnosti. A tohle je jedna jako z těch dalších věcí, jo, která vám může přinést vlastně ty klienty. Takže to... A to auto pobrandovat, to taky dobudeš, no? No, musí být bílý, že? To já mám, tak možná to zkusím. Tak jo, takže za měsíc si tady vytiskneme záznamy aktivit. Co? Jo, můžeme. Nevím. Říkali vám o Hassmanovo tabulkách? Teda to neslyšel jsem o nich, a jestli jo, tak už... Paretovo pravidlo si pamatuju, nebo tady věci, ale Hassmanovo tabulky? Pavlík Hassmanů, ten má svůj kancelář, tak tenkrát udělal nějaký tabulky, kde se to prostě psalo, že jo, kolik si tu toho... Prostě tak to je ono, akorát se to jmenuje jinak teda. Tomu říkají nějaký týdenní záznamy aktivity, to znamená, když si stanovíte, oni nám jako doporučovali, podívejte, máte určitý Ačkový, Bčkový, Cčkový aktivity, ty Ačkový, to je třeba 20% aktivit, ale přinesou vám 80% biznisu. Jo, jak se je naplánujete. Jo, takže já to mám v kalendáři, prostě každý den mi to pípne. Jo, že prostě budu třeba volat lidem ze sféry vlivu. A to mě jako mimochodem překvapilo, protože že volám lidem a primárně se jich ptám, jestli, když jako dělám reality, jak to na ně působí. A neřeknu jim vlastně nic víc jako navíc. A čekám, jestli neřeknou, že to třeba degraduje ty ostatní firmní projekty, které dělám. A vlastně to nikoho samotného nenapadlo. Takže vlastně vůbec. Dneska je to asi, jako, není to nic nenormálního, že lidi dělají víc věcí. Já osobně si myslím, že nemůžeš dělat víc věcí pořádně, že je dobrý dělat jednu a naplno. Ale chápu, když přecházíte z jiného oboru nebo z práce, chcete dělat tohle naplno, že je tam nějaká doba, kdy člověk se musí kousnout, je to náročný, ale když to překlene, tak potom jakoby to přinese ovoce. Jo. Takový, který pořád nevěděli a dělali obě dvě věci napůl, tak... Jako to je pravda, protože s tou práci, jakou mám, tak mně přijde, že furt něco dělám, po každý. Že celý týden buď mám kurz, nebo jdu do práce, nebo mám přesčasy a přijde mně, že toho volného času mám fakt málo, ale už se těším, až jako dokážu odejít z té momentální práce, kde pracuji a můžu šílat jako realitní činnost naplno, protože si myslím, že i časově, takže to bude jako více osvobozující, než to dělat na půl úvazek, protože to je jako pro mě člověk, který to dělá na půl úvazek a chodí od pondělí do pátku do práce, tak nemá šanci dělat realitní makléře. To jako, podle mě to nemá šanci. Myslím, že já jsem k tomu na začátku přistoupil, že to jako bude na vedlejšák. A teď v rámci telefonování a všeho možného, že, tak už jsem mluvil třeba jako s nejedním kamarádem, nějakým právníkem. A všichni povídají, kluci, Kubo, to, ale to není jako práce na půl úvazku. Ale ono to je zase jiná práce, jo. Já třeba dělám naplno, ale dělám, jako pro mě to není práce, že jdu někam a musím tam být. Já dělám různé aktivity, že jo. Já třeba dneska ráno jdu sem, podepíšu smlouvu s klientem, pak jedu domů, jsem tam chvíli, pak jedu na prohlídku, pak jedu nafotit. A myslím, že řekneš, pak jedu na nádraží vyzvednou paní, aby jsme opravili rodní číslo. Ano, to jsme dneska taky stalo, protože stará paní, tak jsem jí vyzvedla na nádraží, jeli jsme k právníkovi, pak jeli do banky, protože chtěli advokátní úschobu, pak se zjistilo, že je tam chyba, takže jsem pro paní jela, naštěstí nám nevodila. Jo, ale jako je to pestrý den a mě to baví a jako pro mě to není práce, jo. Pro mě to je, jako to nebyl žádný oprus. Ano, někdy je oprus, teď prodávám hotel, tak jedu 1,5 hodiny tam, 1,5 hodiny chodíme po hotelu, pak 1,5 hodiny zpátky. Je to, jak jsem fotil, točil? Jo, ale to je zase, jako to není práce. Já když jsem byla zaměstnaná v německé firmě, tak tam musíš sedět 8 hodin, jo. A musíš. A není práce, čeká se na něco a ty tam musíš sedět a koukat. Nesmíš na internet, že jo, nesmíš, jo, tenkrát nám to ještě nekontrolovali, ale teď vím, že lidi už jako nemůžou si tam něco dělat na internetu.
to je blbý, to je ta práce, ale tady je to činnost, která a ještě jakoby pak máš třeba, zrovna ti něco odpadne a máš volný den, nebo si můžeš prodloužit víkend, anebo zrovna klienti potřebují a ty v neděli jedeš na hory. Jo, takže to je ten rozdíl, jo, že sice budeš možná dělat víc, ale bude to příjemnější, bude to prostě jiný. A hlavně tam máš neomezenou tu horní hranici příjmu. Tady v té práci tam to prostě bylo jasný. A i když onemocněla kolegyně a ty si dělala za 2, tak pořád máš stejný peníze. Ale tady, když se ti podaří něco většího, tak můžeš mít peníze, o kterých člověk jako nikdy nemyslel, že by takový peníze měl třeba najednou. To je pravda. No, teď jsme řešili u závěrku Věrky letos, tak sama vypadala, že tomu vlastně nevěří. Jako vážně, opravdu? Ale pak ty daně. To už nějak zaplatí, že jo? No. Ne, protože samozřejmě je nutný podotknout, že kromě toho, že Věra je matadorkou tváří naší kanceláře Remax Intercora, tak hlavně Věra z těch přes 1200 makléřů, co jsme v sítí Remaxu, Česká republika, tak Věra vlastně byla na 10. místě. Prostě mezi 10 nejlepšíma v celé České republice. Já vím, ale že působíš v Plzni, že? Jo, prostě že nepůsobíš v Praze. Jasný, no. Jo, kde jsou byty za 15 milionů, 20 milionů. A kdyby se to vzalo jenom právě na Čechy, takže máme Čechy, Praha, Morava, tak v rámci Čech tak byla 2. Jo? To je motivace, pánové. Tohle je motivace. Tak... Jste mladý, plný energie a elánu, plný sil. To on je mladší trochu. Jo, trochu, ale víš co, hlavně jaký máš zdravýho ducha, víš? Na pohled můžeš vypadat mladě, ale to už pak třeba nemusíš být tam. Jasný. Takže příště budeme vidět vaše aktivity. Tak jo, ale budeme to psát všichni, ne? Co? Jo? Já bych si musela vzít asistenta, aby mi to... U Věry bychom to nestačili psát pomalu, bych to tak viděla. Ne, mě by to hrozně zdržovalo. Já už to mám právě tak, že i ty věci, které nejsou nutné, že i tady v kanceláři, že vždycky jenom tak jako vítr. Se kolikrát omlouvám, že vás nevnímám úplně na 100%. Bys mohla mít přezdívku Vítr. Jo. To taky. Ten nedopadl dobře. Ten dopadl hodně špatně. To už tam taky nedáme. Tak to ukončíme nějak. Jo, tak se uvidíme za měsíc. No. Tak jo, to za měsíc. Tak jo. Jo, tak hodně zdaru. Děkujeme. Hodně chuti. Jsem rád, že jsi přišla. Jo, já děkuji za pozvání a přijdu zase ráda. Okay. To my jsme taky rádi.